Jeden pane, česká policie. Co máte přece? Odhoďte zbraň. Odhoďte zbraň. Odhoďte zbraň. Lehněte si na zem. Lehněte si na zem, roztáhněte ty ruce. Hlavu na druhou stranu, překřižte nohy, dejte je za zadek. Druhou ruku. Tak, teď si sedneme, jo? Zůstaňte. Na kolena. Zvedáme se. Dejte nohy do zádu. Tak, já se přesvědčím, jestli něco u sebe nemáte dalšího, nějakou zbraň máte, nebo? Nemám!